Dobrý den, dámy a pánové, a já vás vítám na palubě našeho letadla. A dnes tady máme další díl z naší série Microsoft Flight Simulator. A dnes to bude poměrně zvláštní, a bude to takové ozvláštnění, a podíváme se na americkou oblast 51, oblast ozvláštněnou tak jako tajemstvím, záhadami a různými konspiračními teoriemi. A teď nějak věřím, že když jsem si hledal informace na toto video, že už mě sleduje pár organizací ze Spojených států, ale doufejme, že to nějak přežiju, že se nebudu muset pohnout do nějaké neznámé lokace. Ale pojďme se tam teda podívat. Já když otevřu mapu, tak a teda udělám ji větší, abyste ji viděli, tak se můžeme podívat, nemáme to tak daleko, já jsem za letiště co nějak hodně blízko. A tady by mělo být to letiště, co je v oblasti 51. Neboť tam se vyvíjí různá letadla nová a takové záležitosti. To znamená, že tam potřebují jako hodně dlouhé runwaye. Ale pojďme dát maximální výkon a pojďme se tam nějak přiblížit. A samozřejmě tady ta oblast je známá, protože tam jsou různé teorie o tom, že se tam... odbrzdí. Dobrý už. A že se tam dělají experimenty s mimozemšťany a že tam někde schovávají mimozemšťany. Já nevím, co je na tom pravdy. Ale třeba si něco dozvíme. Uvidíme, co nám tam ukážou. Ale tohle vypadá, že je taky nějaká jako vojenská základna. To není úplně jako civilní letiště. Přemýšlím, jestli by nás jako zestřelili, nebo jestli by nás jako nějak navedli k zemi a potom by nás jako vyslýchali a zestřelili, nebo co by s náma udělali, když jsme tam letěli v realitě. No doufujeme, že se nic nestane. No takže nás by teďka měl čekat zhruba 12-minutový let na místo určení. Takže... A já si myslím, že nějak nechám to běžet, dám si se chvilku timelapse a až dorazíme někam blízko, se přihlásím. Takže užijte si timelapse. Dámy a pánové, my už jsme se přiblížili tady k letišti našemu. A začneme tedy zpomalovat, půjdeme na přistávací manévr. Toto je letiště, na kterém byste pravděpodobně nikdy nechtěli přistávat, neboť si nejsem jistý, jestli byste nezemřeli. Ale pokud jsou moje obrázky ze satelitní mapy správné, tak by tady měla být taková hora, menší, což nevypadá, ale samozřejmě možná jsme moc daleko. A předtím by mělo být takové jezero. A taky nevypadá, takže to uvidíme. Uvidíme, co s tím. Každopádně vytáhneme klapky. No, nestoupej dolů je tady. No, když člověk vysune klapky, letadlo má být stabilnější, nevyvádět tohle. Klid letadílko. To bude třeba první přistání, co zvládneme. A pokud ne, tak stejně nějak řešíme. Dobře, teď letíme z klidu. Dobrou rychlost. Už jsme měli chvilku až pádovou rychlost, to se nám naštěstí povedlo nějak srovnat. Ale pojďme pomalinku se dostat na runway. A třeba tam přistát. Mohem, já jsem si všiml, ještě když jsem se před tím videem dělal na nějaké satelitní mapy, že tady v té, jako uprostřed té pouště, nebo i když to teďka nevypadá jako poušť,
je hromada tady jako takových různých cest a jsou tady všude. Jsou takové cesty, které nevím ani kam vedou. Já jsem je nesledoval úplně všechny, ale vedou já nevím kam. A taky teda upřímně nechápu, proč na Google mapách se ten člověk může prostě jenom podívat. Protože to není třeba nějak jako zadělaný. Těžko říct. Pojďme si ještě trošičku zpomalit, nebo jde no je lepší zpomalovat. 500. Já doufám, že budete, zase že budete slyšet ten zvuk, co mě říká tady to letadlo, neboť já předtím jsem měl menší problémy, ale letíme definitivně moc nízko. Takže doufám, že se tam dostaneme na tu runway. No to nevypadá. Ne, tak to přistane ještě před runway. A to je celkem asi jako jedno. No, takže to je první přistání v historii tohoto kanálu. Nepřistáli jsme sice na runway, to asi jako můžete říct, že až tak úspěšní jsme nebyli, že by se nám povedlo přistát na runway, ale co vám já na to řeknu? Ticho. Stojíme tady a já si myslím, že to je úžasný úspěch, že se nám konečně povedlo přistát. A pojďme trošku jako se podívat, co teda si na nás tady, co si tady schovávají na této vojenské základně. A mohli jsme možná udělat ještě pár obletů, ale já si myslím, že když už se nám povedlo přistát, že ti už jako nebudeme mít nic vyvádět. Oni to teda píše, že mám jako zrychlit aspoň na 104 uzlů, abych mohl vzlítnout, ale já nechci vzlítnout. Já akorát chci trošku urychlit tady to cestování po zemi. To znamená trošičku zpomalit. Tak, tady pojďme zatočit. Tady zatočíme, to byla krásně hladká zatáčka. Teda to byla hladší zatáčka než ve vzduchu. To se mi vážně povedlo. A pojďme se přiblížit tamhle k těm baráčkům, protože tady je celkem dost baráčků. Už to přiblížíme, ale nevypadá, že by byly nějak jako detailní nebo něco. Tam vypadá, že to je, že tam je nějaký elektrický vedení, jako hodně. A tady je, protože tam jsou nějaký letadla a možná nějaký auta. Tam se podíváme, to je velmi zajímavé. A vypadá, že tam je nějaký letadlo. Tamhle. A vypadá to možná, že to bude i to samé jako tohle. A já jsem třeba taky možný, že jsme na úplně jiném letišti, že se mi to prostě krát nepovedlo trefit, ale podle mých výpočtů, které nejsou vždycky úplně správné, a by Hamei Airport měla být oblast přesadeným, aspoň to mě říká Google. A uvidíme, co se tady dozvíme. Snad Google nelže. No, mělo by tady být jako hromada baráčku, jako, což vypadá, že tady je. Doufujeme, že nás nikdo nezastřelí. Ale, takže tady máme nějaký první barák, to vypadá spíš jako nějaký hangár, nějaký letadlo. Mimochodem tady na té základně se vyvíjel Blackbird, což byl v podstatě legendární letadlo. Ale Blackbird byl v podstatě velice specializované špionážní letadlo, které letělo v obrovských nadmořských výškách nad Sovětským svazem. A v podstatě fotografovalo úplně všechno, co je pod ním. O příběhu jednoho z pilotů Blackbirdu byl natočen teďka nedávno film, nebo nedávno, myslím, že to bylo v roce 2015, a vám to se na obrazovku, jak se jmenuje, myslím, že se to jmenoval Bridge of Spies, taky celkem jako dobrý film, který s tím měl trošičku jako
něco dělat, i když to bylo trochu něčem jiným, ale má to souvislost. A samozřejmě bylo to teda obrovský a strašně rychlé letadlo, které lítalo v obrovských výškách. Nemělo být, vůbec se nemělo dát se střelit a nakonec se střelili jednou. A to v podstatě oni měli, to byla v podstatě začátek stealth technologie, a což je v podstatě technologie, která zaručuje, aby radar neviděl vaše letadlo. Nebo třeba, když máte stealth, nějaké prvky, tak no, ale už teďka pojďme pryč od Blackbirdu. Mimochodem potom se z něho vyvinul takový ten legendární bombardér B-52, což v podstatě používá stejnou technologii jako Blackbird. A my narazíme do baráku, narazíme do baráku, narazíme do baráku, narazíme, plná brzda, plná brzda, plná brzda. Uf, tak to bylo o kous. To bylo o kous, že jsme včas začali brzdit. Uj, a jedem dopředu. No, kam to jedeš? Příště bychom se třeba mohli dát jedno kolo okolo 500 mil v Indianapolis. Zase, on se moc rozjíždí. Klid, letadílko, klidek. Že to by bylo zajímavé, že bychom si zkusili přistát na závodní dráze v Indianapolis. To můžeme třeba příště zkusit. Ale teď jsme tady. Takže pojďme zjistit, co tady všechno mají. A nevypadá, že by tady bylo moc života, že je tady tak nějak jako mrtvo. Každopádně tady vypadá, že jsou nějaká letadílka. Zatím nevypadá tady nic jako vojensky. Což je trošičku jako zklamání. Když počkat, protože tam byla nějaká záhadná dodávka. Víte, jestli tam měla nějaká záhadná dodávka. Tamhle. Černá dodávka. FBI, open up! A tamhle ti už mě určitě sledujou, hledají, co jsem zač. A za chvilku mě půjdou zastřelit. Každopádně, pojďme tady odsud vycouvat. A tamhle vypadá, že je něco zajímavého. Aha, tak to je parkoviště. Něco zajímavého je parkoviště. Jeď dopředu, jeď moje malé letadílko. Což bylo postavené na lítání, ne na ježdění. A řečně si do těch aut můžeme narazit. Mě zajímalo. Ale to vypadá, že by tady bylo jako něco zajímavého. Ty baráku se samozřejmě... Co? No dovolte? Viděli jste to? Co není možné, já jsem do ničeho nenarazil. To je kampaň. No, takže vítejte zpátky tady na letišti. Nevím proč, ale vidím, že už si všimli asi toho, že tady čumuchám, co nemám, takže mě okamžitě jako vyhodili. A řekli mi, že jsem prej do něčeho naboural. Což beru jako prosto zlou kampaň a je to kobliha. Ale pojďme teda nějak si udělat průlet okolo tady té základny, aby jsme to nějak zakončili a potom se si rozloučíme. Ale tady přišli se v těch baráčcích. Tam určitě budou schovávat něco. Nahoru mají letadílko. To letadlo neletí nahoru. Co? Ta hell? Mně se někdo ptal, co by se stalo, když byste zatáhli podvozek na zemi. V komentářích. A právě jsme přistáli prostě bez podvozku. A co? Aspoň ta hra má trošku fyziky v tom, že jako se to ty rotory už netočily, i když jsem je měl být na 100%. Ale můžeme teďka vytáhnout podvozek? Vydalo to jakýsi jako hodně zlej zvuk.
A ty to na mě řekl, že nemá problém. No, každopádně, to je pro dnešní den už bylo všechno. Já už vás nebudu nudit tady tím, že se snažím přijít na to, jak se zprovozní letadlo, nebo jak se vypne. A doufám, že se vám tohle video líbilo. Určitě dejte like, pokud se vám líbilo, zvažte odběr. A můžete mě třeba říct, na co byste se chtěli podívat příště, co by vás zajímalo, kam bychom se mohli podívat. A já už se nás těším u dalšího videa. Tak ahoj!